Dobrý den, rád bych vám představil Profi LCD monitor o rozměru 10 palců. Tento LCD monitor má kvadrátor, ten slouží k tomu, že je obrazovka rozdělena na více částí a každá z nich zobrazuje pohled z jedné kamery. V tomto případě LCD monitor zvládne 4 kamery najednou. Součástí balení je ještě nadále dálkové ovládání a systémový kabel. Ten slouží připojení LCD monitoru, připojení napájení a dále jsou v něj 4 výstupy pro kamery. Formát displeje je 16:9, rozlišení 1024x600 pixelů, podporuje formáty PAL i NTSC. Napájení v rozmezí 12 až 14 V. LCD monitor má vystavený reproduktor se solárním hlasitostí a světelný senzor pro automatické nastavení jasy. Je vybaven šikovnou sluneční clonou pro lepší viditelnost displeje na přímém světle. K displeji se standardně dokupují tyto kamery. Jedná se o kamery se zobrazovacím úhlem 120 stupňů. Obraz kamery je přímý. Mají infrapřisvícení do vzdálenosti 15 metrů a krytí kamery je IP69. Kamera je vybavena šikovnou sluneční clonou a držákem, který slouží k instalaci kamery na vozidlo. Výhodou celého systému je především velmi snadná instalace, a to díky integrovaným korektorům. Tyto, které se do sebe zasunou a pojistí převlečnou maticí. V tomto kabelu je zároveň vedeno napájení, takže není nutné zvlášť řešit napájení kamery na vozidle. Zapojení ovládání systému je velmi jednoduché. Po připojení napájení do systémového kablu zapojíme LCD monitor. A v tomto případě už máme zapojeny i kamery na jednotlivé výstupy. Jeden výstup, druhý, třetí a čtvrtý. Zobrazí se nám kvadrátor, kde máme všechny 4 kamery na obrazovce. V menu můžeme nastavit jas, kontrast, barvy anebo nastavení vyrezetovat. Dále v menu nastavíme jazyk, rotaci, můžeme ji zkoušet. A systém, mě je tam PAL, ten se nastavuje automaticky. Potom zde nastavíme hlasitost a nastavíme zde zrcadlení. To se nastavuje na každou kameru zvlášť. Můžeme ji zkoušet u kamery 1 podle potřeby, podle toho, jak kameru nainstalujeme na vozidle. Další menu jsou nastaveny časy, po jakou dobu zobrazení přetrvává po odpojení kamery. Dále je tady tlačítko na zobrazení jednotlivých kanálů, zvlášť přímo na velkou zobrazovku, kanál 1, kanál 2, kanál 3, kanál 4. A tlačítko Mod slouží k nastavení zobrazení kvadrátoru jako takového. Takže nyní vidíme 2 kamery, nyní je obrazovka rozdělena na 3 kamery, nyní je rozdělený jiný. Je možné, že tuto kameru nainstalujete na couvání a budete mít umístěnou o 90 stupňů otočenou, takže i takový tento styl obrázku se může hodit. Obrácené zobrazení 3 kamer, tak to jsou zobrazeny 2 kamery horizontálně, 2 vertikálně.
tady je to standardní zobrazení všech čtyřech kamer. Jak už jsem uváděl, tak k zapojení kamer se dá použít i prodlužovací kabel, takže je celkem jedno, v které části vozidla kamera je. Poslední ještě za zmínku stojí to, že každá kamera má svůj spínaný kabel, kam se pustí spínané napětí, a LCD monitor lze spustit i pomocí tohoto kabelu, aniž by se používalo tlačítko k zapnutí a vypnutí systému, jako v tomto případě. Takže například při zařazení zpátečky nebo jiném úkonu se automaticky kamera zobrazí na displeji. To je asi k nastavení a zprovození a ovládání vše. Děkuji.